Laufen S-Fit EQ Plus LK01. Letní design S-Fit EQ Plus pro osobní vozy střední třídy nabízí vše, co potřebujete pro každodenní bezpečnou a spokojenou jízdu. Kromě dostupné ceny totiž potěší i skvělou životností. Pneumatika je vybavena 4 hlubokými drážkami, jejichž cílem je co nejrychlejší odvod vody. Drážky v ramenní oblasti navíc disponují ostrými hranami, které zkracují brznou dráhu na mokru. Designové bloky jsou navzájem propojeny takzvanými spojovacími můstky. Díky nim se v zatáčkách a při prudkém vrždění bloky zaklesnou do sebe a brání tak deformaci vzorku. To zaručuje přesné reakce a kontrolu nad vozem i v obtížných dopravních situacích. Vysoký kilometrový nájezd zajišťuje mírně asymetrický vzorek designu. Ten totiž napomáhá rovnoměrnému rozprostření hmotnosti vozu na celou plochu běhounu. Tím se zpomaluje oděr a prodlužuje jeho životnost. Design se vyrábí ve více než 50 rozměrech s průměrem od 15 do 20 palců.